Jen dvakrát v historii porazil národní tým sbornou v obou zápasech velkého světového turnaje a vždy za mimořádně vypjatých okolností. V Bratislavě roku 2011 vytáhli Rusové svého strašáka Jevgenije Artuchina. V prvním duelu stihl obr na bruslích vyřadit dva hráče národního týmu. Milan Michálek si tam něco vyřizoval s Artuchinem a znovu Artuchin úplně mimo. Pukal, teď už to bude za dvě minuty pro Artuchina. Michálek dostal hodně nepříjemnou ránu. Rachunek může vypálit, Parolin. A pozor, Artuchin zase atakoval Karla Rachunka po střelbě. A český tým teď na nohou, protože to už je od Artuchina opravdu moc. Artuchinovy zákroky vyvolaly znovu staré napětí duelů českých a ruských týmů. Odveta se v Bratislavě hrála jako zápas o třetí místo. A snad nikdy předtím ani potom to nebyl tak ostrý boj dvou poražených semifinalistů jako tentokrát. České mužstvo v něm dokázalo po divokém průběhu znovu zvítězit a Karel Rachunek dopřál Artuchinovi skleněnou masáž.